monsters are ready to break free, but there's still one thing left to do. Čauky mňouky nazdary lidi, vítám vás u hry Halloweenské kroniky Prokletá rodina. A vzhledem tomu, že dneska ten Halloween, tak jsem si řekla, že bychom si právě nějakou halloweenskou hledačku mohli dát. A už hezky bylo vidět, už jenom v tom vstupním videu, že to určitě nesklame, už jenom na tu ukázku to nesklame, že prostě tam jsou ty halloweenský motivy. Zkrátka, když si řekne Halloween, tak mě prostě napadne to vyřezávání těch dýní a ty americký nebo anglický kids, co prostě si to tam štrádou po těch ulicích v kostýmech a prostě kladou. Já vím, dneska už to asi moc nepůjde, já vím, berme to s rezervou. Má to vůbec cenu? Na takovou chvilku? Je to bude stejně jenom jedna hrátečka. Ale zase, představte si, já blbec, jsem to celý video musel natáčet po čtvrtý, tuto je čtvrtý pokus. Přeji jsem prostě čekala, nechtělo se to načíst, tak jsem začala hrát na flébnu a pak jsem to tím pádem propásla. Po druhý jsem si hejbla s obrazovkou, takže se to celý pak úplně prostě vyplo, teda usunulo to. A do třetí jsem blbec neuměla říct kroniku. No tak doufám, že neřeknu zase nějaký blbý slovo, že snad ještě budu přitom umět mluvit, ne? No, v posteli někde jsme. Hello, dearest niece. I can't believe it's been 15 years. Nemůžu věřit, že už je to 15 let. You have so much catching up to do. You've never been... Blablabla, to je nějaká pozvánka bez tak. Říkám, tak doufám, že neřeknu žádnou kravinu zase. Protože pak bych musela zase jít od začátku. A což by nebylo dobrý, protože... To není zrovna... Prostě tu zkrátka nemám koupenou. Je to jenom zkušený verze, takže tím pádem člověk nemá omezený čas. A nemůže to tím pádem zkoušet do nekonečna. Příručku tady sice mám, jak jste si mohli před chvílí všimnout. Rakev už ne teď? Teď je to nějaká loutka, ne? A říkám kostry dýně, tady si to povolil všude možně už ty dýně. Doufám, že budeme hledat nějaký pumpkin dýně, čarodějnice, kočky černé, netopíry, prostě tyhle ty věci zkrátka. Proto prostě k tomu Halloweenu patří. No říkám, tady musí být dýně na každém kroku i v nápovědě. Co to kotlík? A, to je nápověda. Tak on nám bude muset radit kotník. No, to by mohlo pomoct na ty dveře, co? Jak znám. A tady pořád samý halloweenský tentonon sekvence. Nemůžu to jakože nastavit, aby to šlo rychleji. Vyloskojí dveře to tak bývá. Ne, to jsou jenom ty mody, to nejde tak úplně. A jde tady o nějakou jakože pouť? To mám zrovna ráda, takový hororový poutě. Strašilný zábavný park. Sice jsem chtěla půjet natáčet něco úplně jakože jinýho. Já jsem tomu, že Halloween je za rok jenom jeden, tak to nemůžu právě přešoupávat. Cokoliv jinýho přešoupnout můžu, a to on se prostě Halloween je jenom dneska, tak to video taky musí být dneska. Ježišmarja, tváří se to lehce a přitom je to hrozně těžký celý tuto. Ježišmarja, kdyby ona taky naposledy hrála nějakou hledačku, to už bude se to taky nějaká doba. A to jsem myslela, že... Jako, jo, říkám dobrý, stála jsem si taky pro tu sběratelskou edici, protože jako já jsem na tohle co fakticky úplně levá. Teda jinak to prostě už ty hry nějak nehrou poslední dobou. A kam to chceš? Dej mi to tam v příručce ukazovalo. A to jakože ani jakože nějak...
Jo, chybí mu amulet. Co takhle, že bychom začali číst? No to vidím, ale netopírska, ten já nemám. Jo, chybí mu na krku amulet, možná on nedostanu lístek. Kša, můj hlas není příliš hlasitý na to, aby se mě prostě leknul. To já bych ti ukázal hlasitý hlas, ale to tady právě nemůžu takhle řvát zase, ne? Já si myslím, že už to nějaká čarodějnice bez tak vězní. Co říkám, já tu hru vůbec netestoval předtím, jako už třeba jenom v obyčejnou edici. Prostě nevím, jestli to vůbec funguje. A co jsem asi dělala celou dobu? Co jsem dělala celou dobu? Říkám, to je prostě nějaká čarodějnice nebo čarodějnice, že to je prostě začarovaná. Ale to není divu jako u halloweenský hry. No, tak co potom budeme mít? Samodýni. Ano. Halo? No, samou ne, ale nestačí. A to byl hrozný zvuk. Mám tak kytky, prosím, mrtvá nevěsto. Ta je ještě mrtvější než ta mrtvá nevěsta od Tima Bartna. Protože tuto je fakt jakože kost. Jo, jestli mám použít nějaký vtip, tak asi nějaký fakt morbidní vtip. A, ježišmarja, to jsou zvuky. O, nice králík, ten je lepší než v tom, jak se to jmenuje. Loutku viděl ztracené město. Ne, tak si to zase nepamatuju. Tak dopak máme tu vičku nebo čočovičku. Myslím čarodějnici, většiné taky. Hele, mumie, tady netopír, tady fakt hledáme samý halloweenský věci. Duch, ďábel, upír, no tak to jsem fakt jako úplně ráda už jenom. Možná mám jenom takovou halloweenskou náhodu, možná by mi ta hra nějak nebrala jinak. A já říkám, když už prostě... Něco, tak když už prostě, tak aspoň něco z toho Halloweenu. Já jenom hledám, kde se co píše. Že to oko někam musím přece dát, ne? Co pa jsme našli? Jo. Noisemaker, no má to být řechtačka. Cože, to, že se lepnul takový řechtačky, já si myslím, že by člověk měl hlasitější hlas. Na leknutí, ne, nějaká řechtačka jenom. No, to pa jsme čekali za hrůzu. I'm so glad you could make it. No, jsem tak rád, že jste to zvládla. And welcome. No, prosím, pojďte a vítejte na naší nádherné pouti. Koukejte mu na zuby, jestli to není upír. No to víte, že ho když takhle zmizel. Welcome, one and all. Jo, to je upír. Jak už já jsem četla takovou tu, ten upíří komik dráku, tak on se taky uměl přemístovat z místa na místo. Can finally begin. And to the winner. A, vypadá to zase na nějaký ty vítězní míčky, že vítěz bude mít šanci tu žít, asi opustit to. No to víš, jasně, samý Ben netopír. No jo, lidi byli duchové, to jsme to jasně viděli. No, možná, kdyby to bylo zadarmo, tak bych možná jakože uvažovala, ale to by člověk musel zase dát fakticky na ten Halloween celý. Ale ten kůň to je jasný Weird Park, nedělej to náhodou ty samý, ten kůň je fakt hodně sakra podobný. No ale nefunguje to, co asi. A ty hračky jsou tady tak lehký, že bych jako uvítala klidně další, tak jako bez problémů. A je fakt jako... Líbí se mi to, fakt, že nemůžu říct jinak, nemůžu si vůbec stěžovat. Prej, nemůžu si stěžovat, nebo nechceš?
to jsem si zrovna tak včera říkal. Je zítra ten Halloween vlastně. No já vím, že jsou to v Česku dušičky, bych nezapomněla. Jako takový svátek mrtvej, Dia de los Muertos, no. Je prostě, stejně Amerika to je všude teďko, takže Halloween už je to tady taky. Ježiši Kriste, taky. Já už vím, že od školky, nebo já nevím prostě od kde, ale prostě si už odmá pamatuju, že to prostě už u nás byl Halloween. Já jsem si teď říkala, ježiši Kriste, on je zítra Halloween, tak to abych nějakou hru našla. Já jsem se jako fakt bála, že nic nenajdu, než to tam nebylo, že je to nějak teďko asi třetí nejvíc hraná hra, nejvíc kupovaná. No právě taky v tom období halloweenským ani nějak tak není divu. A jedna věc to teďko celkem kazí, protože ta hudba přestala hrát. Já nevím, proč jsou tam taky takový hudební pomlky. No ale krapet větší pomlky, než by normál měly být. Ráda bych se na tom projela, ale nevypadá to, že to funguje. Tyjo, teď se mi zdá, že jsem asi předtím, když jsme byli u toho ptáka s tou rechtačkou, tak jestli jsem to náhodou neříkala v mužským rodě, to je taky možný. A teď to říkám ženským. Bože, krám nefunguje. Zase, já prostě začervám tady celý. Běhne nás sem nahnal upírák a tady přitom jsou duchové. No, to asi nebude dýně normál, co? No. Hlavně, že jsme tam zarejdovali, něco si udělali, prdlej, co šlo. Aha, jasně, zápěj. Tak, jedem. To asi nedopadne dobře. Cože, jenom taková malá otočka. Čem pak tady jině? Prej, nejsem dostatečně odvážná, abych se podíval za ten závěs. Já potřebuji něco, abych to otevřela. Jsi odvážná? My tam prosím tebe vidíme jenom svíčky, nějakou tu kostru, nejspíš žebra. No. Já se nevím, proč tolik strachu. Jo, máme dva, pošupáváme se. Tak ukažte kostru, co pas skrýváte za ten svíč. To asi už nic, ne? Co je to za přízrak tady krouží? Já jsem si nepřesvědčil, co tam je. Řekl bych, že ten kluk je tam asi taky uvězněný. Hey, I'm Foster. You must be my cousin. Dad told us a lot. Což já jsem tvoje sestřenice. A ten hlas. Hej, jsem Foster. Ty musíš být moje sestřenice. Já řekla, musí být. Proč se mi to tam furt pletej ta angličtina? Otec nám o tobě hodně řekl. A ta hudba, ten je nějaký dramatický, to je určitě nějaká past, pozor. I don't understand what dad is doing, but nerozumím tomu, co táta dělá. A chová se vážně divně. He must have gone there. Jo, naše panství je tam tímhle tím tunem. Musel jít tamhle tudy, jo, tvůj teďka je upír, víš? Ale já si nemyslím, že to ty nevíš, já si myslím, že to máš prsty. A zase to už nemůžeme, a takový ten si by mě zase lákal. We can get there faster in a ride car. Here, you'll need this. Můžeme se tam dostat rychleji prostě horskou dráhu tu tím vozíkem. Tady budeš potřebovat tohle. To je ta angličtina ale kurva easy. I na moje poměry. Vidím. Co to do... Aha, je. Co s tím? Jo. Nastav knoflíky. Co? Dobře, tak jsem to asi zakřikla. Aha. Počkat. Žeby. Jo, už chápu. 1, 2, teda snad. Já nevím. Já se nechci zdržovat. Ani přemýšlet se mi nějak moc nechce dneska. Co?
Jenom tu ten krám mi to dalo. No a to už vím, to už vím. To bylo v tom kufru přesně. Tak a frkším. Protože bych se ještě ráda někam dostala, protože říkám, to byla jenom fakticky ukázka, dál už tu ty hry nikdy v životě nic neuvidíme. Ach jo, já vím, je to takový ach jo možná, ale zase smířit se někdy musíme s nějakýma věcma prostě. A co, nic s tím nenaděláme, no já bych si něco nedělat mohla, ale prostě jsem si řekla, že to bude ukázka, tak tečka, bude to jenom ukázka. Ne, že byste mě podplatili nějakýma prachama, ale kolik prachy, kolik bych nějak dělal, si nemáte. Máte někdo 50 milionů? No, nemáte, co? Bla, bla, bla. Vy si myslíte, že to bylo číst? Moc jsem toho sice nebylo, ale zase. Nemůžeme se zdržovat, není času na zbyt. Jak času natáčení. Tak ani u nich času, teda u nich času by bylo víc jako, jak dlouho ještě můžu hrát. A já se hlavně musím orientovat podle kamery. Jako sama hrát můžu dál, ale vy zase budete vědět pak už prd. Ježišmarja! Rychlejc by to nešlo. No šlo, ale já nevím jak. Další líně, na co? Ha! Je, ono je to živý. Nedle teda. Vážně, šafelským šídlem rozříznou. No kdyby mi to tam teda jakože furt neposílal. Jo, on to chvíl. A na co ty dýně jsou, já furt? Nevím jakože na co. Možná ani nepoužijeme. No, tak co pas se skrývá v kamenej dýni? Teď kdyby to z ní vyjelo. No tak dobrý, já už myslel, že jsem vyjede ten vnitřek. Jo, Marča humor v akci. Prej, je tady jenom jak blabaj dýně, jo, v jaký pa akci asi. Jo, jak vás vyráběli? Marta z Lízou v tuté akci. No a pak takový to zklamání, jenom tady dlabou dýně. Velký dýňáku, prej chléb upečený speciálně pro dně. No, on je spíš dýně upečený. A pak kam se podívám, zvěrstva na dýních. Šáhněte na mě a podříznu ho. A co má být? Co je žlutá dýně? Vy jste rasista. Všechny dýně jsou rasistky. Jako vážně? A to ta nejsou, to by muselo být živý. Museli, já jsem se nějak utla, že jsem řekla muselo. Ty červené balonky, co se mi taky nechce líbit. Jo, Pennywise, ten jsem by moc jakože nezapadl, protože je to na to moc hezký, jakože furt. No, tak ženská se tady bojí podívat za tohle sto. Ale žádný strachy. O, tam je jenom nějaká loutka, nějaký běžky je bez ta. Ježišmarja. Proč všude spolu loutky? No, tady zase dýně, co jinýho taky. Ne! Sakra pix! Chyba většiny her. Vždycky se ukliknete a vylezete mimo. Mimo, to jsem chtěla říct. Ještě předtím to, že jsou ty hrušky tady takový na prdlačku. Takže super, kotlík, netopír, česká koule, nějaký bokou nálevu. To mi připomíná, jak jsem něco takového podobného, nejspíš asi taky s tím vokem. Já tam naspala sádlo a pak jsem ještě šla ulovit na půdu pavouka. Protože jsem dělal nějaký
nálep, prostě takový jakože lektvar, čarodějný nápoj. A pak jsem to do té školy bohužel ani nedonesla. Samozřejmě to nebylo jedno. No je, kolik nám to mezi tím našlo věcí. Ani by se člověk nenadal. Když teďko mi to připomnělo nějakou halloweenskou hru, taky zase. Něco s nějakým Arturem jsem to tenkrát hrála. Nějaký noční můry to byly. A tam byla zrovna nějaká čarodějnice, nějaký ten běhající kotlík, co se ještě sám volizoval. To by to právě ty kotlíky připomněly. No, ještě to pak snů a bude to. No tak. Don't be afraid. Neboj se. Hele, já se nebojím, tak co mi to tady kecáš, prosím tebe. Takže nejdeš to, co hledáš, když se jedině hledám. Jak buď se dvíjí. Jo. Může Foster pomoct zjistit, co ten Pierre vlastně provádí. Hele, víš o tom, že to je zkouška? No, to ta věškyně tuší, co? Je prdlej zjišťování. Jo, asi mi ještě furt jdou komentovat hledačky. Ne, že ne? Jo, zmáčku tuhle bubolku. Knoflíček. Měla tam být 13, to by bylo lepší. No tak sláva! Kam padujeme? Já bychom je nedovedli úplně, aby tam nebyl konec demo verze. Sakra, nic nevidím. To. Aha, tak vás už jsem viděla. It's my sisters, Rosa. No, to jsou moje sestry, tvoje sestry jsou upírky, ne? They like to tease me and play tricks. Jo, ne, radši se nahrajou, prostě po mně chtějí dělat nějaký triky a pastičky. I think they even know dark magic. Myslím si, že je znají temnou magii. No to ví, že jo. Ty jsi nás sem nahnal. Co ta, co bylo to od? Ah, help me! Ah, pomoz mi! Tak to asi nebude pás. A teď konec demo verze. Hey, you there! Over here! Hey, tady! Ale ty jsi polomrtvej. Co? Jo, tak budeme svedení do pasti. No. No, rozbitá baterka. Ta vypadná. Já už musím že juchu posvítím a ono nic. Nejde se dál. Mě to sice nevidíte, ale je ta hra vědně nějaká starší, protože má postranice. To, že byla teprve nová na Big Fish, neznamená nutně, že je nová úplně. Protože to tam prostě dávají z jiných stránek. A teď se jim to fakt šiklo. Cože, já jsem našla vůru panenku? Kde? To pak nevím. Tak tu ta ruka po mně jakože hrábla. Nemám páčidlo, nebo nějaký kleštičky. Tak to je, které váš se, míchej se. My tě potřebujeme totiž. Co je tohle? No netopíře, jsem si říkal, co to tam vykukuje. Zastouření a nějak mi to zase nedošlo pořádně. Protože to připomínou na chvíli jako takový ty lampionky, takový to ovoce, jak se to jenom jmenuje. Jo, oficiálně, dobrý. No to jsem si pomohla, teď stejně. Písmena nemám. No dobrý, tady to otevírají pracky. Ha. Jo, nepřijedám, že to už si má dýněma přehání. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, na každém místě budeme počítat dýně. Já vím, něco to držím. Hoď, co? A tady vždycky něco udělám, ale... Co je to? Co mi tam píše? Jo, že ten kosel ztratil nějaký korále.
Ale do korál. Ale nějaký podmořský korály, to už by byla jiná. Já chci ten zvuk. Já se si myslím, že tady ten nápoj je tak pak jakože na prd. Nemám baterku náhodou. No, tak proto. Co? Co zase? Aha, na zapnutí. Já jsem si právě říkal, jaký krám to zase po mně nechce. Že už strada, my musíme ještě tohle stoch, jo. Jsou zase krámy pokolo a dělá to naprostý kulovní. No, to bylo resetovatele. Jakože to moc nepomohlo. A, počkej. Já si bych chtěl nějak přesvítit všechny, ale já vůbec nevím jak. A počkat. Já myslím, že udělám kosočverec. Oh, hele, nice. Prodlej si nice. Není čas. Chci ještě něco stihnout. Zase, kdybych to měla celý. Aha, ono to bylo ještě na třikrát. Celkem. Ono to jsem se tu plažil. Říkám, já bych nad tím možná jakože začal přemýšlet. Krapet deal, kdyby to měla celý. My, how you've grown. It's me, Hames. Tak si vyrostl, to jsem já, Hames. A proč ne James? No, ty jsi můj strejda, nějaký sekretář Butler. Jo, že se prostě chlap s tou ženskou chovají nějak podivně, manželka tamtoho, co nás sem uvedl do té pouti, nebudu tady říkat jména, blablabla. I fear they're being influenced by the monsters sealed under the manor. Oh, you didn't know? Jo, že viděl, jak se monstra snaží napadnout pan svýho, vy to nevíte? No, nevím, představ si to. Each generation of každá generace svojské rodiny stráží nějaký ty monstra Ježišmarja pod pan svým, aby se nedostala ven na svět. Jo, to tam bylo v tom prvním úvodním videu, že monstra už jsou připravená se dostat ven, chybí ještě jedna věc. It's been the family's sacred duty. Pardon, že to nejspíš byla nějaká tajná tentonons, tradice, nebo já nevím co. Protože už jsem to naprosto nečetla, protože tady čas běží neúprosně. Co se tak lekla? Nebo ona jako na to funguje všechno, vlastně. Jenom přijít na to, co je správný. Vy nehry to máte, já jsem prostě to tam nejde, buď to tam nejde, nebo ne. Hele, máme posledních... Přesně teďko 30 sekund, no v tu chvíli, co jsem to řekla, to už samozřejmě míň ze tomu, že už bysme nic nestihli, takže... Nějak jakože veselý Halloween. Takže, nazdar, uvidíme se zase příště.